Na Václavském náměstí v Lovosicích proběhl první letošní koncert v rámci série pravidelných letních hudebních večerů. Ty rozezní Lovosické náměstí každý pátek a nabídnou žánrově pestrou směs v regionálním provedení. Je to na téma country, budu hrát místní skupiny, jako každý večer budu hrát většinou hlavně místní skupiny. Dneska to budou Petra Band a Sebranci. Začínáme zhruba 6 hodin a ta hudba pokračuje zhruba do 9:30, do 10, tak abychom nerušili noční klid, přeci jenom hrajeme v centru města, tak aby jsme nerušili občany při jejich klidném spánku v létě. Mimo to máme připravenou také venkovní verzi vlastně našeho Lovo Café, kde tady připravujeme domácí limonády, samozřejmě kávu, máme tady i pivo, anebo vína z Českého Středohoří. Je to takový menší koncept té kavárničky, kterou chystáme v kulturním centru Lovoš, s tím, že ty produkty by měly být obdobné, to znamená hlavně domácí produkty, podporovat místní podnikatele, místní vinaře, sadaře, třeba mušty a tak. Ale na to se všechny občané mohou těšit až vlastně koncem roku. Máme vlastně nový party stán ve tvaru jehlanu, který hodláme využívat hlavně o festivaly, ale pravidelně i o tyto hudební večery. Zatím se osvědčil výborně, to je toho ideální sezení, vlastně taková ta chill out zóna, kde se ty lidi můžou posadit, dát si to pivečko, kávičku, víno a poslechnout si vlastně hudbu tady místních skupin. V pátek 13. července proběhne na Václavském náměstí druhý hudební večer, tentokrát s chutí roku. Začátek koncertu je plánován na 18. hodinu a představí se kapely Nestel Postel z Litoměřic a plzeňská partička Chuť.